Dobrý den, moje jméno je Jan Štefal. Obchodem, který vám nyní představím, se zabývám už řadu let. Ovšem až v posledních měsících jsem se jim začal zabývat opravdu jako obchodem. Produkty už využívám skoro 8 let, nebo více než 8 let. A teprve nyní jsem pochopil, že v síťovém marketingu je ta obrovská síla. Někomu na to stačí pár minut, mně na to stačilo 8 let, pouhých 8 let. Takže za těch 8 let jsem si vyzkoušel téměř všechny produkty a mohu dát ruku do ohně za to, že ty produkty jsou opravdu špičkové. A nyní se teda přesuneme k obchodu jako takovému, představím vám obchod a na vás bude se rozhodnout, zdali byste chtěli nebo nechtěli také tento obchod zařadit do svého podnikání nebo zaměstnání nebo brigádu, jak budete chtít. Těch možností je opravdu hodně a způsobu odměňování je zde také hodně. Tak pojďme na to. Jedná se o společnost LR Health & Beauty. Že ji znáte? A co o ní víte? Ptám se, protože už jsem se mnohokrát setkal, že ji někdo zná, protože ji o ní slyšel, ale nezná, co vlastně všechno firma nabízí a jaké možnosti se zde skrývají. Zatím nikdy se mi nestalo, že někdo z mých sponzorů by mi něco řekl a nebyla to pravda. A to je pro mě hodně důležité, protože já se specializuji třeba na to zdraví. Nejsem doktor, nejsem vůbec odborník na lékařství nebo na zdravotnictví, ale mám tu benefity, které mi umožňují obrátit se na odborníky. Představení LR Health & Beauty. Společnost byla založena v německém Ahlenu v roce 1985, kde je její hlavní sídlo, výzkum a vývoj, výroba produktu aloe vera, anebo vlastně 90% produktů, které firma nabízí, jsou vyráběny právě zde v Ahlenu. Firma je mezinárodní a působí ve 28 zemích světa, takže máme potenciál zhruba 730 milionů lidí. Do České a Slovenské republiky přišla firma LR v roce 1993 a založil zde pobočku pan inženýr Aleš Buxa. Hlavní sídlo má v Ostravě a co je hodně důležité, tak máme hodnocení 3Aček v ratingu Czechia Awards, což je společnost, která ohodnocuje pouze a ty nejúspěšnější a nejstabilnější společnosti. Vize společnosti LR Health & Beauty jsou následující. Jít neustále kupředu, určovat trendy vývoje a příkladně jednat. To znamená, že děláme dobré jméno multilevel marketingu. Nyní bych vám představil obchodní příležitost, jak vlastně funguje přímý prodej. Možná to znáte z jiných společností, a já vám to prostě představím na společnosti LR. Když to vezmu v podstatě na parfému, tak v klasickém maloobchodě to funguje následovně. Parfémista musí parfém vymyslet, pak ho musí výrobce vyrobit, musí zaplatit výrobce reklamu, musí to dostat do velkoobchodu a ty velkoobchody to musí dostat do maloobchodu. Tam to potom leží v regálu a čeká na svého zákazníka. No, u nás to funguje trošku jinak. Náš parfémista parfém vymyslí, namíchá a firma LR je zároveň výrobcem, zároveň reklamou, zároveň velkoobchodem a zároveň maloobchodem. Zboží jde za zákazníkem, není to obráceně v tomto případě. Zboží nikde neleží v regálech. Tím pádem je efektivnější cesta k tomu spotřebiteli. Tím pádem můžeme nabídnout levnější a kvalitnější produkty. Lidem šetříme pohodlý čas a peníze, nemusí vycházet někam do obchodu a hledat ten svůj správný parfém. Přijdeme za zákazníkem a zákazník si sám v klidu pohodlí svého domova vybere. Nakupuje zákazník přímo od výrobce neboli od LR partnera a může se samozřejmě stát sám LR partnerem a nakupovat si přímo u LR z velkého skladu nebo přímo od výrobce.
pokud nechce, chce zůstat zákazníkem, získává osobní servis a poradenství LR partnera. Nyní vám ukážu 3 značky pro úspěch. Je to v podstatě zdraví, dnes, koho nezajímá zdraví, přírodní kosmetika z aloe vera, s velkým podílem aloe vera, a anti-age produkty, které jsou pro omlazení a krásu. Máme nejmodernější výrobní halu na výrobu aloe vera produkty, kvalita je samozřejmě německá, máme nezávislé certifikáty, IASC na zpracování aloe vera, Fresenius na výrobu a konečný produkt. Máme lékařské dermatesty na kosmetické produkty a máme v portfoliu zhruba 1500 produktů denní spotřeby, takže máme masový odběr. Žádné z našich produktů nejsou testovány na zvířatech, což je velmi důležité, minimálně pro ochránce zvířat. Jaké jsou komodity pro úspěch v LR podnikání? Tak samozřejmě je to v prvé řadě naše armáda z aloe vera. Aloe vera drinky jsou vysoce kvalitní, nejsou to šťávy, nejsou to extrakty, jsou to čisté gely. Zpracováváme je velmi šetrným způsobem u zralých listů, ale nebudeme si zde povídat o tom, jak vyrábíme, to samozřejmě by jsem nechal buď na osobní nebo na telefonický kontakt. Další z produktů jsou minerály, přírodní, organické minerály, Cistus incanus, jakožto antivirotikum, výborný, když přichází jakákoliv nemoc. Reishi, výborná samozřejmě, záležitost, co se týče dlouhodobějších onemocnění. Probiotika, omega-3 mastné kyseliny, vitamíny, Mindmaster proti stresu, kolostrum, samozřejmě obrovský nabíječ a okamžitá pomoc při jakýchkoliv onemocnění, začátcích onemocnění a tak dále. Mindmaster Extrém pro získání větší energie, když jsme unavení. Dlouhodobě vydrží, pomalu se uvolňuje a je to přírodní produkt. No a samozřejmě v neposlední řadě, co se týče toho zdraví, tak náš Figu Active program, který máme vyzkoušený a je opravdu velmi účinný. Dalším je beauty a krása. Máme širokou nabídku produktů, které jsou s vysokým podílem aloe vera a jsou jak pro klasickou běžnou domácí potřebu do koupelen, ale také na pomoc lidem, kteří mají třeba kožní problémy. Takže Tarlens, to jsou produkty, které jsou opravdu velmi dobré a velmi kvalitní. Další produkty jsou beauty anti-age. Dnes mi určitě spousta z vás dá za pravdu, hlavně žen teda, ale dnes už i muži, že ta krása i na povrch je důležitá a máme oblazující prostředky, máme prostředky, které jsou výborné na zpevnění vlasů, nehtů, pleti, pokožky jako takové celkově, svaly, různě i na potenci pro chlapy, ale samozřejmě i produkty pro omlazení pleti. No a v neposlední řadě tady máme samozřejmě produkty pro krásu jako takovou, dekorativní kosmetiku, parfémy vysoké kvality. Co získáte, když se přidáte k firmě LR? Rozhodně bych sem řekl, že to je obchod budoucnosti. Máte bezrizikové založení vlastní firmy. Můžete zde mít hlavní nebo vedlejší trvalý příjem, můžete začít při zaměstnání nebo podnikání, dá se to velmi dobře propojit s vaším podnikáním. Užíváte a šíříte vysokou kvalitu produktů. Je tu stále se opakující odbyt, dlouhodobá jistota tím pádem. Lidé se budou stále mít, budou se stále vonět, budou stále užívat nějaké produkty, doplňky stravy, tak proč ne zrovna od nás? Příjem je dle výkonu. Stejné šance jsou pro všechny. Je úplně jedno, jestli zrovna dnes chcete začít, anebo už jste s námi několik let. Každý má stejné šance. Všichni mají stejné nákupní ceny. Neřeší se tady, jestli nakupujete víc nebo míň. Tu základní slevu mají všichni stejnou. Velmi nízké náklady na podnikání. Já podnikám v oboru obchodu už více než 15 let a mohu říct teda, že
se mi nikdy nestalo, aby v podnikání byly tak nízké náklady, jako jsou zde. Moje měsíční nákupy byly okolo 2 milionů korun. A tady v tomto podnikání jsou velmi nízké. Takže když řeknu, že vstupní investice je do 2000 korun, tak je to opravdu velká sranda. V podstatě začínáte s nákupní slevou 30%. Už od prvopočátku, už od registrace. Ne až od dalšího nákupu, anebo to, že byste si museli nakoupit balíček, který je předem daný a stál by vás třeba, nevím, 1000 euro. Nemusíte skladovat žádné zboží. Máte možnost vrácení zboží do 2 měsíců, což je obrovská výhoda. Neviděl jsem žádný obchod, kde by jsem měl takovouto možnost. Nemáte žádné povinnosti. Nemusíte vůbec nic, ale můžete toho velmi mnoho. Je tu samozřejmě nezávislost, časová a finanční svoboda. Týmová spolupráce naší organizace je velmi důležitá. Není to o tom, že se zaregistrujete a každý se na vás vykašle. Taky už jsem se s tím setkal a je to o tom, že dokonce i v LR mám nové partnery a myslím, že LR partnery a i oni už byli kdysi dávno v LR a měli špatnou zkušenost. Ale tady to tak nefunguje. My prostě táhneme za jeden pro vás a pomáháme jeden druhýmu. A to je to obrovská výhoda a důležitá věc. Není to o tom zaregistrovat se tak, aby jsem já měl body a měl peníze a nechal vás na pospas osudu. Tak to tady nefunguje. Máme pravidelné kurzy a semináře. Veškerá školení jsou zdarma. Máme úžasný autokoncept. Která firma se může pochlubit tím, že dává ta nejlepší německá auta svým partnerům. Možnost mezinárodní expanze zhruba 700 milionů lidí. Co je velmi důležité pro mě, že smlouva, kterou s LR mám, je dědičná. Je převoditelná na děti a nebo rodinu. Můžu zde vybudovat pasivní příjem, ale samozřejmě je to o práci. Není to zadarmo, ale tím nemyslím peníze, ale váš čas. Jaké jsou výhody partnerství v LR? V prvé řadě je to základní sleva minimálně 28%. Je to 20, tady je napsáno 28, ale je to zhruba 28 až 51 podle toho, jakým způsobem se naučím nakupovat. Další je tu množstevní sleva 3 až 21%, provize z obchodního obratu sítě 3 až 24%, žádné povinné nebo minimální objednávky, máme lékařskou infolinku zdarma, to je to, o čem jsem mluvil na začátku, že i když nejsem lékař, mohu zavolat lékaři a ten mi poradí s určitou nemocí nebo problémem. Máme exkluzivní autokoncept, VW, Audi, Mercedes a Porsche. Osobní servis a poradenství samozřejmě. A pokud jste vydrželi až doteď, tak bych sem vám rád představil první zdroj příjmu. Je to obchodní marže. Spousta lidí řekne, já ale nechci nic prodávat. OK, jo, vyzkoušíte si produkty a pokud budete spokojeni, tak si myslím, že se můžeme shodnout na jedné věci. Jste schopni doporučit produkt, se kterým jste spokojen? Bylo to třeba někdy v minulosti kino, nebo nějaká dobrá restaurace, nebo butik s oblečením, kde byli vstřícně ochotní a poradili vám, když jste si potřebovali koupit něco na sebe? Pokud ano, tak v podstatě prodáváte už od jak živa. A toto je v podstatě stejné. Já si koupím produkt třeba Aloe Vera Drinking Gel Freedom. Je to produkt, který používám už opravdu 8 let každý den. První moje cesta vede do lednice, dám si Aloe Vera, vím, že mě nebolí klouby, já jsem v pohodě. A stejně tak to má moje žena, stejně tak děti a tak dále. To je prostě první cesta je do té ledničky pro ten Freedom nebo pro skvovou aloji nebo Siveru, to je úplně jedno. To, který zrovna někdo z nás používá. A protože s tím máme dobrou zkušenost, tak prostě jsme schopni a ochotní to doporučit dál, protože lidi potřebují mít zdravé tělo. Nebo mají nějakou pastu na zuby, která je skvělá u nás a taky prostě doporučím dál a tak dál a tak dál. Prostě doporučuji to, s čím jsem spokojený. A to mi zajistilo, že jsem si zajistil první zdroj příjmu. A nakoupil jsem zboží, řekneme si to na tomto příkladu, který je na výši bodu 1000 bodů za měsíc. Takže jsem nakoupil zboží za 16 200, prodal jsem ho zákazníkovi, nebo
prodal jsem postupně to zboží zákazníkům a tam byla vlastně cena 24 300, to je ta zhruba obchodní marže těch 30%, a moje obchodní vlastně marže, můj zisk je 8 000 korun. Ale protože každý produkt u nás má bodovou hodnotu, tím, že jsme mezinárodní obchod, v Česku jsou koruny, na Slovensku jsou eura, v Rusku jsou ruble a tak dále, tak se bavíme o tom, že všude je jiná měna, všude je jiný DPH a tak dále, ale ta bodová hodnota je u všech produktů stejná. V tomto případě 42 bodů krát XXX aloe vera jsem se dostal na 1000 bodů. To znamená, že 1000 bodů je druhý zdroj příjmu, to je množstevní sleva, a tím pádem získávám 1000 bodů rovná se 9%, získávám 9% na nákupní ceny zpět na účet. Pozor, zpět na účet. Není to sleva na produkty, není to podobě produktů, jsou to peníze na účet, který vám přijde. A tím pádem můj měsíční výdělek je zhruba 9000 korun. Tak, tady si říkáte, no jo, ale já úplně fakt nejsem prodavač, já bych radši chtěl budovat obchodní síť, protože jsme bavíme o multilevel marketingu. OK, tak samozřejmě přejdeme dál na třetí zdroj příjmu. A třetí zdroj příjmu je rozdílový bonus. To znamená, že získáváte provizi za zprostředkování obchodního obratu. Jste vypláceni z nekonečných šířek a hloubek v celé vaší obchodní síti. Všechny provize jsou stejné z celé mezinárodní sítě. Takže jestli máte obchodníka tady a ten se prokecá někam třeba až do Německa nebo do Španělska nebo do Dánska, to je úplně jedno, tak i z toho obchodníka v Dánsku vy získáváte provizi. A je to v podstatě takhle na tom postavené. Pojďme si to teda ukázat na následujícím příkladu. V tomto případě jsem dál nakupoval a prodával za 1000 bodů. Ale tím, že už jsem zaregistroval Aničku, Honzu, Petra, Evu, Zuzku a nebo třeba tady Janu s Ivem, tak mě ty jejich body, samozřejmě ty se sečtou neomezeně široko, neomezeně hluboko a posunuli mě v tabulce na pozici 14 junior manažera. Co to znamená? Pozice 14 jsou 4000 bodů. Dostávám tím pádem. Získávám obchodní marži, první zdroj příjmu. Získávám množstevní slevu, tentokrát ale už ne 9, ale 14% na svůj vlastní obrat a získávám třetí zdroj příjmu a to je rozdílový bonus. Rozdílový bonus z každého toho člověka, který tu je. Rozdílový bonus znamená, že pokud Anička je na nule, protože nemá ani 250 bodů podle této tabulky, tak má 180, já získávám 14% na její nákupní ceny. Honza už má 3%, získávám 11, rozdílovka je 14 minus 3, 11. A tak to jde dál. A firma říká, pokud se vám podaří dostat se na 14 a víc, vlastně do 3 měsíců od registrace, tak získáváte takzvaný fast track bonus, bonus za rychlý start. A to znamená, že získáváte u 14 7000 korun fixní plat, u 16 14000 fixní plat a u 21 28000 fixní plat a to po dobu jednoho roku. Pokud samozřejmě z 21 spadnete na 16, dostanete 14, na 14 7, ale pokud byste vypadli z toho fast tracku, přicházíte o něj plně. Je to po dobu jednoho roku a můžete získat až 420 000 korun. Ano, slyšíte dobře, 420 000 korun. Pokud ale spočítáte 28 000 krát 12, tak to není 420 000 korun, že ano? Ano, je to tak. To znamená, že pokud se dostanete ještě výš, než je klasická 21, je to na týmového manažera, je to v tabulce 16 000 bodů, která tady není, tak získáváte 35 000 korun. Krát samozřejmě 12 měsíců je až 420 000 korun. Proto je to takto počítáno. No a nyní si popovídáme něco o tom čtvrtém zdroji příjmu a to je mimořádný bonus.
Pokud samozřejmě pracujeme dál, líbí se nám, že získáváme nějaké peníze od firmy LR a chceme víc, tak tady to je o tom, že pokračuju v té práci. Samozřejmě pracuji s lidmi, kteří si rozhodli, že budou taky něco chtít vydělávat, chtějí taky nějaké peníze, tím pádem jim pomáhám dostat se výš. Tady třeba Jana a Ivo, tak už se dostali také na 14, Karin se dostala na 16. A to znamená, že když se sečtou všechny tyto body, já jsem se sám dostal na 21. A vidíte tady novýho partnera, jmenuje se Martin a on sám je také 21. Takže jdeme na rozdílové bonusy a na vysvětlení tohoto obrázku. Samozřejmě, já mám svůj prodej pořád stejný, protože mám pořád stejné zákazníky. Jsem tam někoho nového, protože ty zákazníci mi doporučili nějaké svoje známé a já k ním chodím také prodávat. Jsou to samozřejmě peníze cash, jsou to peníze na přivydělek, ale není to na to budování pasivního příjmu, to je jasné. Ale proč bych to neprodal, když ty lidi to chtějí? No, takže mám samozřejmě 8 000 korun obchodní marži. Mám druhý zdroj příjmu, mám 20% množstevní slevu, nebo 21% množstevní slevu na své vlastní nákupy, takže už to není 1000 korun, ale už je to 2700. Mám samozřejmě třetí zdroj příjmu, rozdílový bonus 3 až 21%, 15 000 korun v tomto případě. A pozor, mám tady něco nového a to je Martin. Našel jsem někoho, kdo je stejně dobrý nebo ještě lepší než jsem já. A to znamená, že běžně to bývá tak, že pokud jsem našel někoho stejně dobrého, jako jsem já, takže on je 21, já jsem 21, tam se to ruší, nemám nic. Ano, 21 minus 21 rovná se 0. Ale firma říká, pozor, pokud najdete někoho, kdo je stejně dobrý nebo lepší než jste vy sám, my vám dáme z celého jeho obratu, z celé jeho šířky i hloubky mimořádný bonus 7 až 10% z každého 21% LR partnera. A to je skvělý. A to je to, proč jsem se rozhodl, že tohle to jdu dělat naplno. Tak, jak to vypadá? Mám-li jednu 21, mám 7%, mám-li dvě 7,5% a jde to až do 10%. A v tomto případě mám jednu 21, Martina získává mimořádný bonus 7% na jeho vlastně celou organizaci 10 900 korun. A protože v této vlastně pozici už jsem plnohodnotný manažer, získávám i manažerský bonus 3%. Takže podívejme se na to, že ještě tady mám nějaké peníze navíc. Tím pádem jsem si vydělal za tento měsíc 43 000 korun. Ano, je to srozumitelné? Tak. Pokud samozřejmě řeknu, nechci prodávat, OK, můžete samozřejmě to říct, není to problém. Pokud ale chcete mít peníze ze sítě, musíte mít aspoň 100 bodů vlastním obratem. 100 bodů plus minus rovná se 1700 korun, to jsou 3 flašky aloe vera, to vypiju já za měsíc. Takže určitě s tím nemám problém, aby jsem měl 100 bodů vlastním obratem. Prostě to zboží používám. Pokud ho nechci prodávat, ale samozřejmě chci to šířit dál, musím o tom něco vědět. Takže ta vlastní spotřeba nějakým způsobem by být měla. No a tím pádem to tady máte samozřejmě takhle označeno. Tím pádem vezmeme si to, že nebudu prodávat, budu mít jenom 100 bodů, takže nebudu tady mít ten příjem 8 000 a nebudu tady mít tak vysoký příjem těch 2700, takže řekněme minus 10 000 plus minus, takže jsem si vydělal 40 000. Jo? Takže to by mohlo být takhle. A samozřejmě pozor, v tomto případě 21 znamená, že získávám od firmy Mercedes jako bonus za to, že odvádím dobrou práci. Takže aby jsem i reprezentoval společnost, dostávám od ní auto. Mým cílem je ale nemít jednoho Martina, ale mít takových Martinů více, takže nejmín 4. A proč? No, protože u 4 už mám 8% z každého takového Martina. U 4 21, to znamená, že už by moje výplata neklesla pod 160 000 korun měsíčně. Navíc mám roční bonus 1% z celé organizace, ze všech vlastně lidí, celého toho obratu, plus luxusní Mercedes, který si můžu sám nakonfigurovat a firma mi ho nechá vyrobit. Takže toto je opravdu
veliká příležitost pro každého. Pokud si teď chcete změnit život, tak se teď pojďte přidat. My vás to naučíme a můžete si opravdu změnit život. Pokud byste se rozhodli jít do tohoto obchodu s námi, minimálně vyzkoušet produkty, abyste zjistili, jak jsou opravdu kvalitní, tak dole, tadyhle bude vlastně možnost, já vás do firmy přidám a naučíme vás, jak vydělávat peníze se stabilní firmou, která roste, i když už je tady 35 let. Děkuji za pozornost a přeju všem pěkný den. Máme exkluzivní autokoncept Volkswagen, Audi, Mercedes, BMW a Porsche.